Ahoj děti, tentokrát si učebnici Matýskova matematika otevřeme na stránce nadepsané 3 prázdný obdelník a začneme čím jiným než prvním cvičením. Přečtěte si zadání. Pro jistotu zkontrolujeme. Nakresli, počítej a napiš kolečka. Tak, co máme asi kreslit. No, budeme obtahovat tady obrysy ovoce podle toho, jaké je tady zadání v rámečku, takže začnu švestkami. To musím si na to vzít modrou pastelku a takhle to obtáhneme. Tak tady vidím jednu švestičku. Tak dokážu to přesně obtáhnout, no moc ne, tady se mě to vyjelo a ještě to má druhou část, tak tohle to je jedna švestka, je tady ještě nějaká další, hele tady, takže tohle je a to už plním ze zadání tu druhou část, počítej, takže tohle je druhá švestka, a vidím tady, jo, zrovna tady mám šipku na tom ještě třetí šest, švestku. Tak, pekelně se soustředím a klepe se mi ruka. Tak, no, dobře, vy to zvládnete lépe. Počítej, jedna, dva, tři, e, napiš kolečka. No a když už mám tu modrou pastelku v ruce, tak jedno modré kolečko, druhé modré kolečko, třetí modré kolečko, protože švestek. Švestky byly tři. Tak, já si myslím, že to zvládnete s jablkem, hruškou i hroznovým vínem. Nakreslete, spočítejte, napište kolečka. Přerušte video, za chvíli se sejdeme k porovnání našich řešení. Tak dál jste pokračovali jablíčkem. Vzali jste si červenou pastelku, hledali jste jablka, tak tady vidím jedno takový, no skoro kruh, ovál a ještě jste tomu tady pod stopkou a dole bubáka jste mohli udělat taky, tak to je jeden, jedno jablíčko a ještě druhé, no teda, Jablíčko, tak a tak. Spočítej dvě jablíčka, a když mám červenou pastelku, tak si ji nechám. Dvě kolečka napsaná. Tak, hruška. Žlutá pastelka, tady vidím jednu, pěkně obtáhnu, no, to je náročný bubákem, tady druhou. Vidím. A je tady ještě nějaká, ukažte mi. Tady mezi těma čárama tři. Tři tady jsou. Tak. Šup. Takže jedno, druhé, třetí kolečko a hroznové víno. No tak, po jednotlivých těch uh, k, uh, bobulích to dělat nebudu, jenom to obtáhnu tak, jak je to tady naznačené. Takhle do kolečka obtáhnu hroznové víno. No kdyby se někomu chtělo s tím dělat opravdu bobulku po bobulce, klidně. Proč ne? Tak, jedno hroznové víno, jedno kolečko. Takhle to mám já, takhle to je v řešení tady je důležité porovnat počet koleček, to máme stejně. Máte to také? Tak, tak jo. No, počet koleček máme stejně, asi to nemáme stejně obtažené, já si myslím, že vy to budete mít obtažené daleko lépe.